vypít vyprskanou vodu. To je hnus, ty vole, to je hnus, ale jako jo, že bychom to vyprskávali všichni do jedné nádoby a ten, do co to podohy by to pak musel vypít. Oh, ty krávo, to je ono, to je ale mega hardcore. Baxi, takže už asi víš, co budeme dělat, pustíme si nějaký Don't Laugh Challenge a budeme mít vodu v hubě. To je fakt super, kámo. A byl tady návrh na celkový challenge, že se bude počítat, kdo to vyprskne kolikrát a ten, kdo bude mít nejvíc stresných bodů, tak si nechá vylít za zátylek misku, do který se to bude prskat. Kamo, to je tak nechutný, ty vole. No, tak ty moje předchozí nápad kamo, byl to vypít. Ty z toho tak děláš Jackass normálně, kamo. Kamo, musíš tam to. Toho ta miska. Já jsem ti řekl, ať nemáš autistický challenge, kamo. Tak to dáme vojídlo teda. Že ten, kdo prohraje, tak uvaří. Takže když ty prohraješ, tak budeš uvařit. Když já prohraju... Na to, co budeš dělat. Ne. Když prohraju já, tak objednám jídlo. Už to jeden mám. Trik, které zmírně šumění v uších. 25-letý student medicíny z Ženevy se léta potýkal s úporným šuměním v uších. Dnes vypráví, jak si s ním poradil díky jednomu jednoduchému triku. Ty vole. Zkoušel skákat po... Hej, rozklidni to, prosím tě, herko. Zkoušel skákat po jedný noze. Rozklidni to! Skákat po jedný noze. Dělej! Zůstu. Online konec se suši... počkat, jdeme číst, kamo. Laryngologové. 25 let confirmed. On prodal svoji duši ďáblu, že jo? Už mu nešumí v uších, ale zestárnul o 40 let. Takže ještě jednou... Pustíme si Don't Laugh Challenge, do toho se napijem. Ten, kdo vyprskne, dostane trestný bod. Do jich na konci téhle hodiny... Neplatí, jo? Ne, tohle neplatí. Do jich na konci téhle hodiny bude mít nejvíc, tak nám bude vařit. Nebo nám uvaří jedno jídlo, takhle. Hodiny, no. OK. You should try that. Okay. Go ahead. I want to see this. To bych řekl, tohle bych řekl moc! To ne, kámo! To ne! Oh! Kámo! Co to kurva je? Ten píča. Ještě jak si to užívá. To je ten... To je jenom, nech to, vole. Jo, ukáž to, kámo. To všude úplně mokrý, totálně celá zem mokrá. Kámo, já jsem mě prdel. Lidi, on nahodil úplně celý monitor. Vy to nevidíte, co já vidím. Ten monitor je úplně totálně v prdeli mokrý, kámo. Ten nahozený... Vy to nevidíte, co já vidím. Jak vidíte to? Thanks, Obama.
funguje. Kam fakt na tohle čas, na tuhle čas jsem přestal fungovat mikrák. Já za to nemůžu, je mrtka ten mikrák. No, vůbec vlastně ten mikrák nefunguje, kam. Marku, velčí, děkuji za 30, když jsem rozbil ty vole zvuk za 30 korunový donaty. Ej, mě bolí strašně, jak mi připadá, kdyby mi takhle prostě praskali tváře. No, mě taky. Reset, počkat. Reset, kámo. Neboj, kámo, to uschneme těch 24 hodin. Kde to čí se? Wow. Co? Ne, já nevím. What do you mean? Tak jo, pojďme. Ne! Já si zasloužím bod. Tohle nejde, to... Na vodu. To bude stačit. Jak se to ještě pustilo? To bylo dokonalý. Já jsem taky jdu rovnou do plný vody. To Co to říkali u toho? What a noooos! Kamo, tak tohle bylo tak dokonalý. Na child porn, chápeš, co je to za No tak platím jídlo.